Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám tady novou stránku s merchem, kde si můžete koupit můj z Brusu nový merch. Jedná se o tyhle ty černý trička nebo o tyhle ty šedivý. Zároveň tam máme i v nabídce například i náramky, hrnečky nebo vaky, takže je to v podstatě jen na vás, co byste si třeba chtěli koupit. Stránku, když tak najdete dole v popisku videa, je to můj nový e-shop, který se jmenuje vendaliashop.cz a budu moc rád, když si tam třeba kouknete nebo si třeba i něco koupíte. Je to jenom na vás. Nicméně, ale teď už si užijte videjko. Čus, já jsem Žovrejka a dneska to je další videjko z LEGO Dimensions. Dneska budeme pokračovat konečně dál, dneska už konečně budeme pořádně hrát. Dneska to nebude už tak příběhový, jak jsem říkal minule. Dneska tady máme teda konečně první level, za chviličku do něj vlezeme. A je to teda level, kde budeme teda ve světě Oza nebo něco takovýhleho. Legend of Oz nebo něco takového, nevím jak se to přesně jmenuje ten level. Nicméně psali jste mi, že jsme v OZ-ku, takže díky moc za rady, že jste mi tam dávali takovýhle rady. Nicméně pro vás, co se ptáte, jestli jsem zprovoznil Gandalfa, tak mám ho tady, nesprovoznil jsem ho, prostě tady ze spoda nejde moc vidět, ale je tam prostě čip. Tady vidíte, v tomhle tom celém je čip a ten čip prostě nějak nereaguje, nevím, prostě nereaguje, takže Gandalfa tady mám prostě na výstavce, toho tady prostě takhle mám, stojí mi tady a nic v podstatě nedělá, takže je to pěkně na prd, ale Gandalf prostě nefunguje. Nicméně místo toho tady teda mám teda tu Goldsteinovou, mám ji tady takhle krásně postavenou, dobrý, zaostří se to, nezaostří se to, prostě mám postavičku teda Goldsteinový z fantastických zvířat a kde je najít. Takže aspoň tu můžeme používat jako na ty kouzelnické věci, díky bohu za to. No a dneska se do toho teda vrhneme, doufám, že vám to teda bude všechno fungovat, pokud ne, tak to bude špatný, ale doufám, že to fungovat všechno bude. Nicméně, samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, budu moc rád, když hodíte like, když tady bude 800 lajků pro další díl, to bude vážně úžasný. U minulého videjka jste dali ranec lajků, takže to bude parádní, kdybychom ten ranec lajků dali i tady. Jdeme na to, jdeme tady vlézt do toho portálu a jdeme do toho levelu. We are not in Gotham anymore. I would have had a more pleasant journey on the back of that Balrog. It's so colorful. Yes, it is rather pleasant. I can't see Metalbeard. Well, something's close. You're still tracking that signal. This way. Tak jo, jsme tady ještě v tom levelu. A jenom se v rychlosti koukneme na to, tady dáme tohoto. Not in Kansas anymore se jmenuje teda ten level, ale je to teda svět toho Oze, já nevím, jak se to přesně jmenuje, to je jedno. Nicméně teda, jdeme to tady teda konečně prohlídnout a dneska už teda konečně budeme hrát, což značí i to, že teda dneska budeme sbírat konečně i coiny, který teda budeme potřebovat, což bude důležitý, že jo, hele, hele, co tady děje? On character such as can destroy silver Lego bricks, jasně. Silver Lego bricky zatím teda ničit nemůžem, což je teda škoda, ale tak ho co se dá dělat, takže jdeme na to, jdeme doma tady zatím teďko všechno ničit. V klidu, že jo, to si vezmu, díky, tady auto asi momentálně zatím asi necháme, já možná auto hodím do háje, zatím auto teda momentálně nepotřebujeme, když tak si ho tady prostě spavneme. Takže auto máme pryč. Aspoň tady máme více místa a já budu tady prostě zbírat ty coiny, protože coiny prostě potřebujeme jednoduše. Coiny potřebujeme, všechno budeme ničit. Takže nice, paráda. Jdeme dál. Tady s Batmanem můžeme všechno vlastně zničit takhle na tu ránu, což je super. Tak, toho taky zničíme. Já jsem hrozně zvědavý, jestli mi to bude fungovat jako právě s toho Gandalfa, protože jestli ne, tak jsme totálně vřetí lidi. To prostě bude totálně v hajzlu a já nevím, já jsem se koukal třeba, jestli se nedá ten Gandalf někde koupit a prostě ten Gandalf se skoro nikde koupit nedá, což je totálně na prd. Ačkem? Jo, můžeme to takhle postavit, jasně. Ok, nice. Postaveno? Tak a pomocí toho, pomocí Batmana to tady můžeme krásně vytáhnout. Tak pojď. Paráda. Toto zničit nemůžem, nevadí. Kytku zničíme, aby se neřeklo a jdeme dál. Co tady vůbec je nějaký uspaný kytky, VTF?
Tak, dobrý, jak jsem se probudil, počkej, co mám teda udělat? Vehicle slash, jo počkej, já teďko potřebuji teda auto, jasně, takže potřebujeme auto, takže auto si tady teďko teda mu dáme. A autem to teda musíme projet, takže jdem na to. Jo, autem to můžu zničit. OK. Tak to je celkem fajn vědět, protože já jsem přesně jako by nevěděl, jak tyhle ty kytky třeba prostě mám jako zničit, jo. Tak, coiny si vezmem. Teď těma kytkama jak projíždím, ne, je to hustý. To je hustý, to se mi líbí takhle prostě. OK. Stačí už teďko, asi to auto teďko tady nepotřebovat nebudem. Ale to si dáme do háje zase. Tak. Tohle to všechno potom vezmem, já možná si ty coiny si potom asi nazbírám sám, protože to bych tady byl asi půl roku, kdybych tady musel sbírat všechny ty coiny lidi. Takže se na to vykašlou a jdeme spíš zjistit co a jak tady teda máme dál dělat. Is that singing? Because of the wonderful things he does, we're out to see the wizard. It's not just singing, it's a singing scarecrow, amongst other oddities. The scarecrow, I knew it. This is all a hallucination. I think he's going crazy. Going, my dear? He's wearing a bat costume. We're off to see the wizard, the wonderful Wizard of Oz. You're coming with me, Scarecrow. Another one to join us on our journey. And what are you missing? A sense of humor. Hand him over. But why ever would we do that? Because he's a heartless villain. No, I'm heartless. He's brainless. Am I still a villain, Boo? I say something scary. What? Is it Toto again? Oh my, you are heartless. No! Oh no! Not another tornado! What on Middle Earth is going on? Yeah, who was that laughing? I don't know. Look, is that one of the pieces from the gateway? Yes. Let's grab it and get out of this place. Okay. Takže my jsme tam v podstatě teda jako našli ty cápky a... Ježiš, vás zase usnul, boha. A... Našli jsme nějakou část toho portálu, takže ten, tu část toho portálu bychom asi měli teďko získat. Já počkej, já si vezmu aspoň tisícovku. Díky, vezmu si tady další tisícovku, díky. A prý máme vzít tady tu, tu část toho portálu a nevím, nevím co s tím budem dělat. Goodness, this has been remarkably easy, hasn't it? Oh, you just had to jinx it, didn't you? Now that meddling do-gooder is gone, all of Oz is mine! So long, Dorothy, so long! What's that? Something magical? It looks so pretty! It feels so powerful! They can't have it! It would appear we're not the only ones interested in the gateway pieces. Get away from my property! Whatever it is! We've got monkey dive bombers! This place makes Cloud Cuckoo Land look normal. Okay, mám tady prvního bose. Wicked Witch of the West. Paráda! Takže musíme tady tu pitovou čarodějnici teda nějak dostat. Musíme ji zabít. OK, jenom ještě mi na začátek jenom teďko napadlo, že v podstatě jsem vám ještě momentálně nezapnul titulky, takže vám tady rovnou zapnu titulky, abyste náhodou věděli co a jak se co tam říká. No a teď už by to mělo být teda v pohodě, takže dobře, jdeme teda tady teda ničit všechny tyhle ty opice okřídlený. Jenom teda jako nevím, jaký máme teda dostat, počkej, mám teda po ní házet jako by beterengy nebo... Přemýšlím, jo jasně, počkej, já to mám dát jakoby z toho. OK, dal jsem to na druhou stranu a teď můžeme zautočit. Nice! Pojď sem. Pojď, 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 dobrý, už má štít, tak nic. Tak, já to zase přehodím na tu druhou stranu, dobrý. Předpokládám, že ji budeme muset zabít samozřejmě třikrát, jako to většinou bývá ve všech těch LEGO hrách. Jako třikrát, víte co myslím, prostě třikrát jí ubrat nějaký to srdíčko, většinou to tak bývá. Takže jsem na to celkem zvědavý, takže pojď! Čarodějnice, dělej! Pokud se nebojíš. Šup, šup, šup. Ajaj, už zase.
zasednu a tu samou věc, než tady zase přehodím, paráda. A schodí dolů. Nice. Teď už stačí jenom zase fláknout. Flaký, flaký, flaký. Dobrý, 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 máme to, máme to. Wait for it, tady teďku mám nějaký problémy s tím, jsem to tady nějak přehazoval. Dobrý, a tady tyhle ty dva ještě zmlátíme, super. Tak, to bychom měli. Ještě musíme chvilku počkat, až ona se tady objeví a budeme mu zase dostat dolů. Spadni, dělej. Hrozný. Ajaj, no teď máme tady tu druhou část, takže já to musím dát na druhou stranu. Tak, dobrý, tak. Paráda. Nejvtipnější ale na tom je to, že v podstatě ten Gandalf tam neustále je, víte co, jakože to je prostě fakt vtipný, že tam toho Gandalfa stále máme, i když přece jenom já teda mám tady tuhle tu, jakže ona se zase jmenuje, tu Goldsteinovou, já nevím, jak se jmenuje přesně, no, to je jedno, nicméně, můžu tady na to použít nějaký kouzlo? Ne, evidentně nemůžu, nevadí. OK, jsme dál, musíme se teda dostat evidentně do toho hradu, tý ježibaby, koukám, že já nemám vůbec žádný ty coiny, ty krásy, to je pěkně na prd. To je pěkně na prd, ty kráso. A tak nevadí. Hele, tady máme teda nějakou tu opici, takže ty opice bychom měli dostat. Dobrý. Já se vezmu Batmana. Dobrý. Tak, dobroš. Počkej, já budu muset na to skočit. Když ono to po mně jde stejně. Tam nepůjdem stejně, nemůžu to tam zničit, tak nevadí. Tak, tisícovka další, super. Jablíčko mi schod, díky. Je! Yeah! Stromcaj. WTF, proč to po mě hází, hej? Spadni, počkej, schod to po něm. Dobrý, schod to, dobrý. Ještě tu jednu opici musíme dostat. Dobroš, a teď můžeme něco stavět. Tak stav, stav, stav. To postavili, jo počkej, já to potřebuji Goldsteinovou, tak super. Dobroš, jo počkej, aha, já ho podříznu. Jako vážně, jo on radši zdrhne. To si děláš srandu, ty kráso, ok. Můžeme pokračovat dál, ale co v podstatě teďko musíme udělat. To bude trošku složitější, počkej, tak vezmeme Batmana. Můžeme se přesto dostat. Nemůžem. To je tak co teďko uděláme lidi. Přesto to se dostat moc nemůžem. Ani ona nemůže nic udělat, takže... Jasně, já to vidím asi na auto. Vezmeme si asi auto. Tak. A tady to projedem. Prostě čus. Nice. Krásně jsem to projel. Tak, seber coiny, paráda. Tak, a co budeme dělat tady? Dej mi tu tisícovku další. Tady evidentně budeme potřebovat nějakého dalšího charaktera, jasně. Na tohle to potřebujeme hire a hero. Počkej, co to tam bylo? OK. Přes toho to se asi moc jako nedostaneme, počkej. To bych jako nejradši všechno zničil, že jo. Tak, samý tisícovky, nebo tisícovky, samý coiny tady. Only characters, bla bla bla. Hele, hire a hero, za 50 tisíc na 120 sekund si můžeme odemknout Wonder Woman. Tak to se jako podělali, jenže, by the way, Wonder Woman já tam v tom balíčku jednom mám, takže
ne, dávat si tam nebudem za 50 tisíc. Já si prostě odemknu až někdy prostě jindy, že jo. Já mám v plánu, že jakmile jako doděláme právě tady tyhle všechny levely jako by z té originální z tohohle jako originálu, víte jak to prostě myslím, a tady máme třeba duchy, takže si myslím, že to bude na 100% mít potřeba balíček z Ghostbusters. Tak jednoduše, že potom si otevřeme nějaký balíčky a vždycky vlezeme do nějakého toho světa, něco tam uděláme. A nebo uděláme nějaký levely tam přímo, takže to bude super, i si myslím, hele, tohle teďka všechno zničíme. A co teď? Počkej, to nechci, halo, počkej, co teďko tady s tím? Já budu potřebovat asi, jo, tuhle tu. Aha, počkej, já budu muset teďko stavět. Přehodí sem. OK, jo, aha, teďko si přehodím na Batmana. Je to takový komplikovanější díra, vám řeknu, jako než normální Lego, abych se přiznal. Než normální Lego hry. Tak, a teď můžeme stavět, tak stav. Jo, to je boost na auto, chápu. Takže kde máme auto? Tady. A jdem. Super, super, super. Tak, coiny mi dej, tady všechno projedeme, ať mám coiny. Díky, díky, díky. Tady to už projíždět nebudem, jedem dál. Počkej, tisícovka ještě tady dole. Nice. Tohoto se mi líbí. Boom, nice. Parádně jsme to projeli. Bože. O, oh, nice, jednu z pěti jsme zničili, počkejte, ještě budeme ničit další věci. Dvě z pěti, ty krásou. Abych se přiznal, občas tam jsou takový menší poklesy FPSek, to je bohužel tím, že to teda hraju na Wii Učku. Protože přece jenom pokud víme, tak Wii U není nějaká prostě extra kvalitní konzola, nebo extra kvalitní konzola, jakoby. Na Nintendo hry je to úžasná, jo, konzola, ale když to je třeba nějaká jiná hra, tak to bohužel má třeba menší FPSK, tak nevadí to v pohodě, jo. To nějak extra jako nevadí. Spíš aby to nevadilo vám, že jo. Nebo abyste se právě třeba nedívali, proč to tak je, bohužel. To je výkonem konzole řešený a já za to nemůžu, bohužel. Hele, tak šup. Další coiny, díky. Tady máme další, už máme 3 z 5, paráda. Krásu, šup, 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 seber to. Tak. Tu těch coinů je tady jak něco. To je fakt parádní. Dobroš. My se můžeme dostat dále, máme tady nějakou hradní stráž. Tu budeme muset asi teďko dostat, oni jsou taky celý zelený, ty kraso. Přesně jak ta čarodějnice. Takže ty dostaneme, ale ne, oni zavírají boha. Do háje, to je pěkně na prd. To budeme muset nějak vyřešit, hele, 4 z 5. Dobroš, jo, tady s tím autem lítám jak magor. Vůbec nevím jako ani jak se jmenuju. Jak tady s ním jezdím, počkej, šup. Dobrý, coiny další. Dostanu se odsud, prosím tě, díky, nice. A, no tak, dostanu se tam. Boha. Dobrý, mám minikit, nebo co jsem to dostal, to nebude minikit možná, nebo možná jo, já nevím. Vůbec vám řeknu, že nevím, počkej, já vyskočím. A jdeme dostat. Tak, tohle musíme zničit, že jo, přes... Protože v tom máme věci, z kterých můžeme stavit, jak tak koukám, protože mu to svítilo. Tak, a stavíme. Co to tady postavíme, to bude další rampa, podle mě, jasný. Úplně jsem si to myslel, takže hele, do auta. Tak, a musíme evidentně asi to pořádně rozjet. Oh, nice. A jdeme, takže počkej, potřebuji Goldsteinovou. Ne, potřebuji tuhletu. Tak, a ji musíme přehodit na druhou stranu. A potřebuji Batmana. Batmane.
A bože, teď to auto třeba nepotřebuji vůbec, takže to autočko vyhodíme pryč. Zbytečné věci tam jsou. Takže dobrý, ty to otevři a jdeme dovnitř. Vypadá to tak, že budeme mít nějaký další boss battle. Teda pokud jí dostihneme, ona na 100% určitě bude utíkat. No, jak jinak, klasika. Je úplně normální, že bude prostě zdrhat nějaká ta čarodejnice. Dobrý, takže to bychom měli. Už budeme tady všichni samozřejmě pozabíjet. Dobroš. No, samozřejmě budeme sbírat i coiny, když už tady momentálně jsme. Tady máme další věc, kterou nějakou se zlatou věcí. Počkej, to ne. Dobroš. Tak. Tady máme další coiny, toto můžeme samozřejmě taky zničit. Další penízky. A jdeme dál. Co tady máme dále? Dáli. Hej, šup, coiny, paráda. Díky moc. Možná ty krásu ještě ten, nevím co to tam bude nahoře, ale nevím, že můžu tam skákat. Možná bychom to mohli dát nakonec teda ten, to s těma coinama, víte co, prostě ten těch 100%, to by mohlo být fajnový, kdybychom to dali. Tak, díky. A ještě tohoto zničíme. Tak, jdeme nahoru. Pam, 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 ok, tohoto můžeme zničit, díky. Co se děje tady? Zase tady tohle tapy... Dobře, mám tu zase podělanou opici, okřídlenou. A začalo nám to tady celý hořet, což není vůbec dobrý. Protože přesto se teďko nemůžeme dostat. Úžasný. A dole vidím nějakou bednu jenom pro Batmana, takže... Padni. OK, vezmeme si jí. Máme jí dát zase na druhou stranu, dobře. Batmane, prosím tě, udělej to. Vytáhni to a podle mě budeme moct něco stavit zase. Yes. Tak, jo, přesto budeme skákat na hru, předpokládám. Tak, postav to, paráda. Dobrý, můžu se dostat přesto? Dobrý, můžu. Teďko musíme jenom dostat ty cápky tady, paráda. Tak, teďko budu potřebovat asi jí, protože tam budeme muset vyskákat. A nikdo jiný předpokládám, že tam vyskákat neumí. Tak, to bychom měli, a já budu potřebovat asi mu teďko Goldstein, nebo víc, že já nevím, jaký mám dostat nahoru, to bude trošičku oříšek. Já tady koukám z druhé strany, možná. Jo. Dobrý. Můžu se dostat takhle nahoru aspoň. Přes to lano. Takže, Konstínová, nahoru pojď. Dobrý, jsme tady. Začaruj to. Musí začarovat všechny, jo. Ještě třetí. A je to, jdeme dovnitř. Faster than the eye can follow. Then let's find a way to stop her. No, vidíme to, tady Batman má nějaký narážky na Gandalfa, že proč nemůže mít stejnou tu, stejné schopnosti jak tady tato čarodějnice. Já si z něho srandu koukám, že vlastně portuje nějak, takže to nebude moc dobrý, ty kráso. Ale uvidíme, hele, takže nejdřív sebereme samozřejmě. Samozřejmě coiny seberem, že jo, známe. Dobroš. Tady máme nějakou věc, kterou může udělat ta. Jak ono, že se jmenuje? Wild Style, to bychom možná mohli tady, aby ona to tady takhle udělala. Ano, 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 ona to otočí, paráda. Nevím, k čemu mi to bude, ale OK, počkej. Jo, může to zničit, super.
Tak to bysme měli. Jo, my vlastně někde tady zaterasíme ty. My zaterasíme ty portály, chápu. Chytrý, hej, nice. Super, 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 ježišmarja. Dobrý, dal jsem to. Paráda. Teď musíme udělat nějakou další věc tady. Koiny, koiny, koiny. Můžu z toho něco stavět, nebo nemůžu? Vůbec třeba nevím, to je tebe zbiju, hej. Jo, počkej, můžu stavět něco. Nice. Dostaně všechny. Tak, potřebuji Batmana. Udělej to prosím tě, vytáhni to. Nice. A to hodíme podle mě tam nahoru. Když má s tebou pice. Schotí. Yes. A můžeš tam rovnou postavit, paráda. Už jen poslední portál musíme nějak udělat. A budeme to mít hotový. Já musíme dostat teď tady tyhle všechny cápky zase. Tak pojď, dostaně. Ještě. Šup. Good, máme to. Toto můžeme taky zničit. Já nevím, možná asi lidi to, ten 100% neuděláme nakonec, celkem je to mrzí. Protože jsme docela blízko, už to skoro máme a asi to nedáme, což je škoda. Toto zničit nemůžeme. Měli jsme asi víc sbírat to tam na tom začátku. A nevadí. Hold se stane, já si to potom budu muset nějak udělat ještě jednou. Nevadí, z té ty levely já budu dodělávat ještě jakoby znovu, protože tam máte spoustu těch skrytých věcí, které prostě stejně musíte udělat, že jo? Jako bonusově. Ale co je tady toto? To může udělat asi Goldsteinová, jasně. Tak, začaruj to. Nice, zničila to. A může teďko tady něco postavit. Teda se pro Batmana něco, chápu. Seber ty coiny, díky. Hele, Batmane, šup. Nice. A jdem stavět. Tak, poslední portál je teda zavřený. A co se bude dít teďko? My můžeme teda nějak dostat, ne teďko? Jasně, počkej, a přehodíme Batmana, jasný, paráda. Počkej, já teďko zkusím schodit. Schotí. Yes. A je tam. Dál taky nemůže. A ani tady nemůže. A je v hajzlu. Jdem po ní, pojďme po ní. Jak ji mám dostat ale? Halo? Jubičky, já musím něco postavit, sorry. Stav, šup. Dobrý. A střílej. Vodou, vážně, kámo? Suppose she ever took a bath. Maybe that isn't monkeys we can smell. Another rift. Batman! On it. I believe the rift is becoming unstable. Should we take our leave through it? Where do you think this one leads? Wherever it is, it's gotta be better than this garish nightmare. Come on. OK, tak jo, dali jsme to. Máme tady první level za sebou konečně. Máme teda kolik ve finále peněz? 110, 114 tisíc, paráda. To je celkem fajn.
Bohužel, máme 83%, se mě to štve. Pak, tohle jsme neudělali, jasný. Minikity nemáme, máme jednu tuhletu. Minikit máme jeden, máme jednu teda tu zlatou. Z 1016. Wow. Tak to bude na hodně dlouho. Ale continue story, uvidíme co bude dál. Slippers anymore, my dear. Have you got any idea of where we are or what's going on? I know it's not Kansas. They took my slippers. They took my ring, too. And the kryptonite I was holding. And my treasure chest of ill-gotten booty. Don't worry, Metalbeard. We'll get it back. Arr? And then I will have to return it to the rightful owners. Arr. Excellent. Place them with the other elements. There, guys. Excellent. To the right, please. I am Saruman the White. I am not a bad guy. Please. Look, Sauron. My Lord Sauron, it is I, your faithful servant. To the right, you say? If you don't mind, you'll find lots of fun weapons, and we can offer you some excellent opportunities to use them. Well, we'd have to be crazy to refuse that offer. Hmm? That means we're in. Almost lost my stuff that time. Same here, except with my lunch. Hey, nice job. You brought back the shift keystone. Keystone? What's a keystone? I'm guessing it's this. Okay. Takže jsme se vrátili zpátky. A máme něco teďkom téčko postavit, ale vůbec se tady třeba jako nevím co. Jo, že mám vytáhnout nějakou takhle věc zezadu a mám ji tam dát. No, to já už jsem dávno udělal, už je tam mám hozený, takže... asi tak. Chápu, že by to chtěl dělat jako postupně nějak, a to asi jako nějak teďko vytáhně jedno. Nicméně, tady se nám teda něco otevřelo. Vůbec teda teďko, abych si přiznal, tak nevím co, ale... O, koukneme se ještě na to teda. Co to tady teda je? Ačko? OK, Wharton. Battle Arena. The Shard. To budou vědně asi nějaký světy. Což to jako vůbec třeba jako nevím o co jako go, jo, třeba tady v tom Wartonu teda jako kam moc toho teda jako nejde dělat. Nebo alespoň zatím tady nejde teda vůbec nic moc dělat, ale jo, tady to asi prozkoumáme asi až příště ten další svět, jo, takže asi tak, takže jo, myslím si, že pro dnešní video to krásně stačí, máme tady fakt jako docela dost dlouhý díl dneska. Doufám, že se vám video líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu. Zatím si mějte, čus.